ty nohy se kříží. Ano? Takže pojďme. Jeden základní krok, ale umíme. Ale v otevřeném postavení, což znamená zase volné ruce z obecní strany. Pozor, teď. 1, 2, 3. Ča, ča, toč, 2, 3, ča, ča. A teď je nejdůležitější věc, přehmátnout do takzvaného otřesení, jak když si podáváte ruce, to znamená pravá a pravá. Tak, jeden základní krok. 1, 2, 3, ča, ča. Pánové, ča, ča na místě vlastně 2 kroky a partnerku točíte doleva, tak aby se dostala do toho stínového postavení. Ještě jednou se podívejte. 1, 2, 3, ča, ča. Tak pojďte ten vchod, aby měla potíže. Pozor, teď. 1, 2, 3, ča, ča. Pouštíte partnerku a chytáte ji levou rukou za levou ruku. A pravou ruku v pase. Pravá ruka do pasu. Tak. Tak, ještě jednou. Pozor. Teď. Základ 2, 3. Ča, ča. Dva kroky dozadu. 1, 2, třetí dopředu, 3 a ča, ča, postup před. Tady bychom měli tady jedno křížení tačí. Tak, 2 kroky dopředu, pán pravou dám na levou. 1, 2, třetí zpátky, 3 a ča, ča, křížíme vzad. Tak, poslední tak. Za, před a partnerka tančí ča stranou, levou nohou vypánujeme pravou do strany. Ča, ča. A tou pravou rukou pošleme partnerku na svoji levou stranu a jsme vějící. Tak pojďme znovu. Mám levou, dám a pravou, jsme ve stínové postavení. 2 kroky dozadu, třetí dopředu, ča, ča, postupu před. Teď. Za, před. Ča, ča, před, za. Ča, ča, za, před. Ča,